Nejnebezpečnější ženy v Marylandu. Jsou to vražedkyně, dealerky a zlodějky. Byla jsem střelena. Procházíte si tím, procházíte si hrou. Říkáme tomu hra. Od zasloužilých zločinkyň pro nováčky. Všechny pobývají v jedné věznici. Nevěděla jsem, do čeho přicházím. Jste tu dohromady s různými lidmi. Pro některé jsou zuřivost a násilí způsobem života. Člověk na sebe musí dávat pozor, protože nikdo jiný to neudělá. Starej se o sebe, není to tak složité. Dostali jsme se do velké hádky a ona mě začala škrtit. Vítejte ve světě marylandských trestánkyň. Zmiz mi z očí. Nejtvrdší vězení v Americe. Nejnebezpečnější ženy. Jessup, Maryland, poblíž Baltimoru. Domov jediné věznice pro zločinkyně v zemi. Vražedkyně, únoskyně, narkomanky. Všechny se shromažďují zde v marylandském nápravném zařízení pro ženy, nebo také MCIW. Řekněte mámě, že ji miluju. Ukažte Pennsylvania Avenue, zač je toho loket. Nikdy nepřestávají přicházet. Každoročně prochází okolo 1300 vězenkyň přes přijímací centrum věznice, kde jsou vyslečeny, ohledány, vyspovídány a kde je jim přiděleno místo v systému. Mnoho jich přichází přímo z brutálních ulic Baltimoru, města ležícího pouhých 40 kilometrů na sever od věznice, které je jedním z nejnásilnějších měst v zemi. Byla jsem střelená, rozumíte? Je to ujetí. Procházíte si touhle hrou. Říkáme tomu hra. V MCIW žijí nově příchozí po boku všech ostatních zločinkyň. Pobývá zde 900 trestánkyň. Od nejnižší po nejvyšší ostrahu. Vysoce agresivní s neškodnými. Všechny pohromadě. Tohle je něco jiného. Některé vězenkyně mají více problémů než ostatní, které jsou přizpůsobivé, tak jako Perry Spretová. Je to složité. Mám spolubydlící, ale musela jsem je vypakovat, protože v těchto dnech nemám moc trpělivosti s blbci a blázny, kteří vám lezou do pokoje. Nedělám si žádnou výzdobu. Nevyzdobila jsem si to tu, protože tu z toho nechci dělat domov. Paris přišla před rokem, ale stále se zde nemůže usadit. Některé dny se probouzím v pohodě, některé dny se neprobouzím v pohodě, někdy se zase probudím a nejradši bych někoho zabila. Přestože je Paris pouhých 25 let, stráví zde zbytek svého života. Když ji rodiče v mládí opustili, začala Paris dílovat crack, aby se na ulici uživila. Nyní byla usvědčena z chladnokrevné vraždy 16letého chlapce. Byla jsem usvědčena z vraždy prvního stupně a byla jsem odsouzena na doživotí s 25 lety bez možnosti podmínečného propuštění. Tenhle obrázek jsem nakreslila ještě jako monstrum. Paris byla první ženou odsouzenou na doživotí bez možnosti podmínečného propuštění v Montgomery County na předměstí střední třídy Washingtonu DC. Vystřelila jsem, 2krát jsem vystřelila. Spadl dozadu, na záda. Ležel na zemi a snažil se vstát, ale prostě nemohl. Policisté říkají, že si myslela, že to byl informátor. Ona tvrdí, že to byla sebeobrana. Zvrtlo se to. Když trochu povytáhl ruku z kapsy, uviděla jsem nůž. Takže můj přirozený instinkt, jako u kohokoliv jiného, mi řekl, abych se bránila. Paris se jen stěží drží za mřížemi ve střehu. Kdyby porušila pravidla, bude okamžitě poslána na izolaci neboli na samotku. Když se mě někdo dotkne, každopádně půjdu na izolaci, protože se určitě budu bránit. Izolace je oddělení vyhrazené vysoce násilným a výbušným jedincům. Provinilci jsou zavřeni ve svých celách 23 hodin denně. Je to tak poslední místo, kam se vězenkyně chtějí dostat. Zatím jsem na izolaci nebyla, díky bohu, ale díky postoji, který mám, nevím, jestli to vydrží.
Je na dozorcích, jako je na kapitánce Henaové, aby udrželi Paris a ostatní vězenkyně pod kontrolou. Během své 20leté kariéry se tato manželka a matka 3 dětí setkala se všemi typy zločinců, s muži i s ženami. Henaová ví, že jsou tyto ženy ve vypjatých situacích velmi nebezpečné. Pracujete s lidmi, kteří spáchali nějaký zločin a je možné, že spáchají i další. V tom je nebezpečí. Pracujete s nevyrovnanými lidmi, kteří mají problémy s mentálním zdravím, se svou psychikou. Nebudou dělat věci jako vy. Dnes odpoledne krouží kapitánka Henaová po vězeňském dvoře a ujišťuje se, že jsou všechny vězenkyně uvnitř připravené ke každodennímu počítání. Ví, jak nepředvídatelné a nevyrovnané tyto ženy mohou být. A když prochází kolem vyhlášené útočnice v nedaleké budově, má se na pozoru. Nechce mi někdo pomoct? Chci pomoct. Chci, aby mi někdo pomohl. Chci, abych mohla přestat mlátit na okna a dveře a škemrat o pomoc, ale nikdo mi nepomáhá. Potřebuju pomoc. V čem je problém? Vězenkyně se možná pokusí dostat se přes mříže k oknu a někomu ublížit, takže ji kapitánka Henaová musí uklidnit. Když se udržíte v klidu, je snadnější je umluvit. Nakonec se uklidní. Když ale začnete řvát a hulákat a necháte se vytočit, zahodíte tak všechny své výhody a nebudete schopni kontrolovat situaci. Když ale selžou slova, musí přijít na řadu síla. Protože se zde vyskytuje častý fyzický kontakt mezi vězenkyněmi a personálem, 90% dozorců je žen. Ať už jde ale o muže či ženu, všichni dozorci si pamatují hlavní pravidlo. Vždycky existuje možnost, že budu napadena. Několikrát se o to už pokusili. Ta hrozba tu pořád je. Nezapomínám, kde jsem. Vím, kde jsem ve věznici. Když vězenkyně působí problémy, nemůže být převezena do jiné věznice. Neexistuje jiné místo, kam by mohla jít. Protože je tohle jediná ženská věznice v Marylandu. Máme je tu všechny. A ne každá s ostatními vychází. Rvačky vznikají z různých důvodů. Může to být kvůli vztahům a podobným věcem, může to být proto, že má někdo nepřítele, může to být spojené s gangy, nebo to může být jen z rozmaru, aby zaměstnali dozorce. Některé vězenkyně vyvolávají rvačky, aby mohly zaútočit na personál. Budova 192 je jednou z hlavních ubytovacích jednotek ve věznici. Je rozdělena do 4 křídel. Jedno z nich, křídlo D, je domovem pro vězenkyně, které trpí chorobnou zuřivostí a mají kázeňské problémy. Je to jeden velký chaos. Lidé tu buší na dveře, pořád jenom kope, mlátí, řve a nadává ostraze nebo spoluvězenkyním, které procházejí kolem jejich dveří a různé další věci. Vězenkyně Kristy Sealová má problémy s ostatními vycházet. Žije tedy sama ve své celé 1,5 na 2,5 metru. Měla jsem vážné problémy se vztekem. Když jsem se s tím vztekem snažila vyrovnat, nemohla jsem být ničí spolubydlící. Kristy si odpykává 5letý trest za pokus o prodej kreku. Toto je Kristýna 3. návštěva ve vězení. Závislost na kokainu ji stále přivádí zpět. Nemůžu si pomoct, abych si pořád nezvyšovala dávky. Ovládá to moje podvědomí. Kristy se ale rozhodla, že je toto její poslední návštěva v MCIW. Doufá, že si za mřížemi dokončí svůj středoškolský diplom. Tvrdě také pracuje na tom, aby se dostala ven co nejdříve. Poprvé na ní venku čeká rodina. Celý život jsem neměla mámu, teď je mi 33 a moje matka se ve svých 51 rozhodla, že chce být opět mou matkou. Rozhodla se, že už nechce žádné drogy. Chce trávit život se mnou a s mojí sestrou. Kristy doufá, že pokud zvládne své chování, bude propuštěna na podmínku a opustí tak vězení po 2 místo po 5 letech. Aby to dokázala, nesmí si vylévat zlost na ostatních obyvatelích věznice. Jestli nedokážu vycházet s lidmi v místní komunitě, jak bych mohla vycházet s lidmi venku? Aby se udržela v klidu, obrací se často na svou kamarádku. To ovšem znamená porušení pravidel. Je to moje spřízněná duše. Jsme si tak podobné a zároveň tak jiné. Patříme prostě k sobě. Věznice nedovoluje budování vztahů, které často vedou ke konfliktům. Poslední věc, o kterou Kristy stojí, jsou problémy.
Jill Newlandová, která bydlí přes vězeňský dvůr, je v zařízení poprvé. Její zázemí není typicky zločinecké a toto místo v ní vyvolává úzkost. Nevěděla jsem, do čeho přicházím. Byla to velká neznámá a to na tom bylo děsivé. Jsou tu všechny trestankyně pohromadě. 43letá Jill vyrůstala ve střední třídě na předměstí Baltimoru. Studovala vysokou školu a vedla pohodlný život až do chvíle, než se stala závislou na prášcích na bolest. Vystupňovalo se to. Došly mi lékařské recepty a tak jsem přešla na jiné věci. Začala jsem experimentovat s heroinem, kokainem a podobnými věcmi. Zanedlouho se Jill uchylovala na celé dny do baltimorských drogových doupat. Lidé nabízeli drogy přímo před doupaty. Lidé pořád chodili dovnitř a ven. Vždycky jich bylo v domě najednou asi 60 nebo 70. Aby podpořila svou závislost, vydala se nakonec i na dráhu zločinu. Jill byla usvědčena z krádeže 1. stupně a dostala 8letý trest. Byla ovšem propuštěna na podmínku. Svou podmínku ale porušila a nyní zažívá těžké časy. Věznice je pro nováčky velmi nepříjemná, ale pro Jill je vše ještě těžší. Když do věznice přišla, byla ve 3. měsíci těhotenství, pak ale zjistila, že čeká dvojčata. Nevěděla jsem, že čekám dvojčata, než jsem se sem dostala. Byla to radostná událost, ale pak mě přepadl smutek. Holčičku chceme pojmenovat Savannah Hope a chlapeček bude Jacob. Jill již má 3letou dceru a 1ročního syna a obě děti žijí s jejím manželem. O mých 2 dětech doma moc nemluvím, je to mé bolavé místo. Sedím tu a je těžké se s tím vyrovnat. Jeden den jsem byla ještě s nimi a hned ten další jsem byla pryč. Nebyla jsem dobrá máma, protože dobré mámy nefetují. V této věznici se s těhotnými zachází stejně jako s ostatními vězenkyněmi. Myslela jsem si, že tu budu mít svou vlastní těhotenskou zónu. Myslela jsem si, že to bude jiné, že nebudu bydlet se zbytkem komunity. Člověk na sebe musí dávat pozor. Protože Jill nosí dvojčata, je její těhotenství považováno za rizikové. Dvojčata jsou často nedonošená a její užívání drog v minulosti může mít dopad i na děti. Protože se blíží její termín, musela věznice upoutat Jill na ošetřovnu do malého křídla odděleného od ostatních ubytovacích jednotek. Bezpečnostní kamery monitorují tuto ženu 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, pro případ, že by se něco zvrtlo. Opravdu se bojím o jejich zdraví. Tím myslím, že určitě jsou zdraví, ale je to trochu děsivé, protože člověk nikdy neví. Nebudu si jistá až do doby, kdy se moje děti narodí. S tím, jak se to blíží, je to stále horší. Nemůžu ale vůbec nic dělat, takže se s tím prostě snažím vyrovnat. Jednoho dne se to prostě stane a já musím doufat, že se vše podaří. Jill se ale bude muset v následujících dnech vyrovnat s více věcmi, než nyní očekává. MCIW, jediná státní ženská věznice v Marylandu. Některé vězenkyně jsou zde na několik měsíců, jiné na celý život. Počet žen za mřížemi se navyšuje téměř dvojnásobně rychleji než počet mužů. Je 10 hodin pátek ráno. Kapitánka Henaová se setkává se skupinou vězenkyň. Ví, že by některé z nich mohly činit problémy, když si najdou ty nesprávné přítelkyně. Ženy, které sem přicházejí, jsou psychicky nevyrovnané. Vytvářejí si vztahy s ostatními ženami, které jsou psychicky stabilní a to nedělá dobrotu. Prosím, vyvarujte se zde veškeré pošetilosti. Kapitánka Henaová se snaží všem předat poselství také tím, že se svěřuje se svou vlastní minulostí. Sexuální zneužívání, psychické zneužívání, emoční zneužívání, tím vším jsem si sama prošla. Sami to ale můžete změnit. Mezi vámi jsem zrovna tak mohla sedět já. Prošla jsem si několika hrubými vztahy. Přemýšlela jsem, že něco provedu svému manželovi. Změna je nezbytná, jestli se tyto ženy někdy mají uchytit v normálním světě. Kolik z vás se bojí nebo se bálo zjistit, kým vlastně byli? Změna. O tom to je. Všechno je o změně. Není nic pevnějšího než změna. Vše začíná tady. Až se odsud dostanete ven, jde ale o víc.
Zatím nemám žádný plán a oni říkají, že když selžu v plánování, plánuju si selhání. Toho se právě teď nejvíc bojím. Co se bude dít, až odsud odejdu? MCIW se je snaží připravit na život za zdmi s pomocí intenzivních antidrogových terapií, středoškolských a vysokoškolských kurzů a důležitého pracovního tréninku. Věřím, že každý má být potrestaný za zločiny, které spáchal. Ale my děláme, co umíme, abychom je připravili na návrat do společnosti. Aby neopakovali ty samé chyby, kvůli kterým se sem dostali. Zdá se, že programy fungují. Vězenkyně, které se jich účastní, snižují pravděpodobnost, že spáchají další zločiny téměř na polovinu. Vězeňská šicí dílna nabízí ten nejlepší trénink. Žena se učí obchodním trikům a zdejší denní plat se může vyšplhat až na $3,50. Pobyt za mřížemi stojí velké peníze a pracovat zde je považováno za privilegium. Trestankyně a vražedkyně Paris Pretová je jednou z 85 žen, které zde získaly práci a šijí uniformy a vlajky pro stát. Díky práci je Paris zaneprázdněná a nemusí se zžírat ve své vlastní mysli. Je to ovšem rozptýlení jen do určité míry. Je to, jako bych si tím vším procházela sama. Probudíte se, kolem jsou ti samí lidé, děláte pořád tu stejnou pitomou práci. Pracujete, otročíte tu za směšné peníze a pořád jíte ty samé nechutné věci. Není tu nic, na co by se člověk mohl těšit. Etta Myersová pomáhá Paris prokousat se skrze dny. Tyto dvě ženy pracují v šicí dílně společně. Etta je také odsouzena na doživotí a je to jedna z mála vězenkyní, které Paris věří. Etta je tu už 32 let. Myslela jsem si, že musí být šílená, když je po 32 letech pořád normální. Ale jak čas plyne a já začínám zjišťovat, jak se s tím vším vyrovnat a jak se k věcem stavět odlišně, umím si představit, že jednou budu jako ona. Etta byla usvědčena ze zabití muže během pokusu o vloupání do jeho domu. Do vězení jsem se dostala v roce 1977 za vraždu 1. stupně střelnou zbraní. Předtím, než jsem nastoupila do věznice, jsem byla vdaná. Byla jsem závislá na drogách. Tak jako Paris, i ona přišla do vězení, když jí bylo čerstvých 20 a zpočátku si myslela, že to nezvládne. Ve vězení nebyl nikdo, komu bych mohla věřit. Bylo pro mě jednodušší zůstávat o samotě, než mísit se s někým, o kom jsem vůbec nic nevěděla. Byla jsem velmi neznalá, velmi zranitelná, velmi prázdná, velmi vyděšená, velmi polekaná. Probouzím se naštvaná, chodím spát naštvaná, v depresích, smutná, plná naděje, ale pořád naštvaná. Byla si vytažena z normálního prostředí. Věznice ustanovila Ettu za Parisinu poradkyni, aby pomohla své mladé kolegyni s přechodem. Vím, že mě vždycky učili, abych přijímala život s jeho pravidly, ale já nedokážu přijmout tahle pravidla. Paris jsem potkala asi před rokem. Přišla do vězení s doživotním trestem. Chtěli, aby věděla, že jsou ve vězení i lidé, kteří jsou tu už velmi dlouho a vyrovnávají se s tím skvěle. Její první otázka byla, jak dlouho jsi tady. Pak říkala, můj bože, vypadáš tak dobře. A já jí na to řekla, sice nevím, co znamená dobře, ale díky. Etta ví, že je Paris velmi nervózní. Nemyslím si, že jí to nějak zasáhlo. Ještě na ní úplně nedopadla realita. Většině z nás, které si odpikáváme dlouhý trest, trvá několik let, než si to pořádně uvědomíme. Než jsme vůbec schopné si to připustit. Lidé, kteří si to ale nepřipustí, budou mít složitý život, protože život ve vězení je složitý. Aby je nepostihlo šílenství a negativita, můžou být buď psychicky zcela zdraví, nebo se musí uzavřít. Etta doufá, že se Paris vyrovná se životem za mřížemi, aniž by podlehla šílenství nebo násilí.
Na Paris dohlíží zblízka, zejména ve vězenské šicí dílně, kde popudlivá mladá vězenkyně zachází s ostrými nástroji. Nechce, aby se Paris nebo kterákoliv jiná kolegyně zranila. Všechny nástroje musí být bedlivě sledovány. Děláme inventuru všech nástrojů. Jakmile se zjistí, že něco chybí, zamknou se všechny dveře. Jsme zamčené v místnosti, dokud se onen nástroj nenajde. Na začátku a na konci každé směny dozorci všechny pečlivě prohledají. Pokaždé, když vcházíte nebo odcházíte, jste prohledáni. Nůžky, šroubováky, ale i jehly. V rukou rozzuřené vězenkyně by se z nich mohly stát smrtící zbraně. Je téměř 11:30, čas oběda, a v jídelně se shromažďuje početný dav. Když je tolik vězenkyň na jednom místě, může se něco zvrtnout každou vteřinu. Seržant Agnew, jeden z 18 mužských dozorců ve věznici, hlídá ve frontě na jídlo. Jeho prací je dohlížet na to, aby se během jídla mezi vězenkyněmi nic neodehrálo. Každodenní kontrola rukou je důležitým krokem k předejítí pohromy. Okolo 5% trestankyň v MCIW je HIV pozitivních, což je asi 20krát více než v normální společnosti. Nesmějí se zde vyskytnout žádná otevřená poranění. Kontrolujeme jim ruce a další části, protože se dotýkají jídla, a když člověk, který stojí za někým ve frontě, uvidí u někoho jiného otevřené rány, ztrácí nervy a to může odstartovat výtržnosti. Dozorci jsou stále ve střehu, protože i malý spor může přerůst ve vážný nepokoj. Je to jako sněhová koule, která se valí z kopce. Když se něco ve frontě stane, vezmou sebou celou svou partu a jdou na malou hru. A když skočí na mě nebo skočí na moji kamarádku, tak se zapojí všichni. Vězenkyně Kristy Sealová pracovala tvrdě na tom, aby se vyvarovala problémů a byla podmínečně propuštěna. Ale dnes v jídelně se obyčejný oběd s její přítelkyní zvrtává. Starej se o sebe a vynech mě z toho. Není to tak těžké, slyšíš, co říkám? Mezi těmito dvěma ženami vypukla hádka. Najednou chytá její přítelkyně Kristy pod krkem. Starej se o sebe. Dozorci rvačce rychle zabraňují. Obě dvě ženy jsou okamžitě přesunuty na izolaci. Jen se vám snažím říct, že mě tu nemůžete zavřít. Nic jsem neudělala. Na nikoho jsem ruku nevstáhla, tak proč mi musíte dávat pouta? Nyní je Kristy na samotce, přestože se snažila udržet si své záznamy čisté. Obává se, že její šance na podmínečné propuštění a opětovné setkání s rodinou se rychle vzdaluje. Čtvrtek ráno v Marylandském nápravném institutu pro ženy. Zde za spletí ostnatého drátu je shromážděno 900 nejtěžších zločinkyň z celé země. Téměř v jakoukoliv dobu je vždy okolo 20 z nich těhotných. Mezi nimi je i usvědčená zlodějka a drogově závislá Jill Newlandová, která čeká dvojčata. Do jejího termínu zbývají 3 týdny. Každý týden chodí Jill na rutinní prohlídku. Kontrolují její váhu, krevní tlak, srdeční ozvy dítěte a velikost dělohy. Dnešní vyšetření ale přináší děsivé novinky. Jak se u dvojčat často stává, děti již chtějí jít na svět několik týdnů před termínem. Jill musí do místní nemocnice, a to okamžitě. Začíná ve mně narůstat úzkost, protože vím, že se to všechno chýlí ke konci. Začíná na mě dopadat realita, je to děsivá situace. Ale ani nyní nemůže být sleveno z ostražitosti. Na její přepravu je zapotřebí 2 dozorců a na všech kontrolních místech musí čekat na odbavení. Ať už je těhotná či nikoliv, stále je s ní zacházeno jako s nebezpečnou zločinkyní. Je mi trapně a jsem smutná, že jsem se dostala do této situace. A ačkoliv jsem těhotná, musím cestovat s pouty na rukou. Přijde mi, že to nemůže být pravda.
Všechno kolem mě běží a já si občas říkám, co se to tu děje, je to vůbec skutečné? Nemocnice je vzdálená pouhých 25 kilometrů, ale pro Jill je to dlouhá cesta. Neví, co tento předčasný porod může znamenat pro její nenarozená dvojčata. Uvnitř věznice je nezvyklé ticho. Vězenkyně vychází ze samotky. Kapitánka Heneová vyklidila celou oblast. Pohyb venku se zastaví vždycky, když trestankyně opouští svou celu na izolaci. Dozorčí eskorta je vždy těsně po jejím boku. Účelem je chránit vězenkyně před útoky. Když někdo vychází z izolace, nesmí být venku žádná vězenkyně. Je to naše povinnost vězenkyně ochránit, protože jsou spoutané. Takže kdyby se něco stalo, nemohli by se sami bránit. Jestliže mají s někým spory a ten někdo má zrovna venku nějaké kamarády, mohou to být nepřátelé. Mimořádná bezpečnost chrání před úhonou i personál. Dozorci vědí, že nikdy nesmějí polevit v ostražitosti, když zacházejí s usvědčenými zločinci. Kapitánka Heneová se již tvrdě poučila. Jako začínající dozorkyně přežila brutální útok vězně a trvalo měsíce, než se zotavila. Pracovala jsem na tom místě asi 4 měsíce. Byla jsem napadena vězněm ve vězení s nejvyšší ostrahou. Vězeň z izolace popadl vazač, zezadu na mě skočil a několikrát mě bodl. Rameno, záda, bok obličeje. Bodl mě 5krát. Zprvu jsem ani nevěděla, že do mě bodá, protože mi to přišlo jen jako údery. Do práce jsem se vrátila, protože jsem znala nebezpečí, které zahrnuje, už když jsem nastupovala. Ve věznici můžete přijít o život. Tento útok jí stále připomíná, jak nebezpečná její práce může být, obzvláště když se zachází s násilnými vězni na izolaci. 48 cel na izolaci, známých také jako samotky, je vyhrazeno pro vězenkyně, které poruší pravidla. Na samotce jsou vězenkyně zavřené ve své cele téměř celý den a mají nárok jen na 2 sprchy týdně. Sami vězenkyně říkají, že je to zde tmavé, hlučné a děsivé. Pro věznici představuje izolace výborný donucovací prostředek k disciplíně. Pro vězenkyně neexistuje nic horšího. Tento pocit v nich může zůstat i léta po opuštění věznice. Kdysi jsem byla příšerná. Změnila jsem se, abych se tam už nikdy nemusela vrátit, protože vrátit se tam opravdu nestojí za žádnou věc. Samotka je strašná. Nikdy se nedostanete z cely. Musíte tu celou dobu sedět a dívat se do zdi a přemýšlet a mluvit pro sebe. Kdo by tady chtěl být, aby se nacházel v tak mizerném stavu? Já rozhodně ne. Jsem ve škole, snažím se dělat to, co potřebuju. Christy Sealová se právě vrátila ze samotky, na které byla kvůli rvačce s přítelkyní v jídelně. Moje kamarádka je lhářka. Zjistila jsem si o ní spoustu věcí, pořád se někam plíží. Je to podezřelé. Zjistila jsem, že některým lidem říká, že ji potřebuju. Nepotřebuju tě, slečinko, zbláznila ses? Dostali jsme se na to v jídelně a začali jsme se hádat. Ona mě pak chytla pod krkem. Já za to vážně nemohla. Toto byl za posledních několik měsíců Christy jen první pobyt na samotce. Naštěstí byla pro tentokrát zproštěna všech obvinění. Věznice rozhodla, že iniciátorem byla Kristýna kamarádka, která na samotce zůstává. Vždycky na mě vztahovala ruce. Tady na krku mám škrábanec, který se mi ještě hojí. Tady. To udělala ona, chápete, co říkám? Vždycky jsem jí držela při zemi, protože nedovolím, aby na mě někdo sahal, aniž bych mu jednu nevlepila. Když se kapitánka Heneová doslechla o rvačce s přítelkyní, zavolala si po propuštění ze samotky Christy k sobě, aby si s ní popovídala. Co teď plánuješ? Budu se snažit držet se od ní co nejdál. Záměrně jsem se řekla snažit. Nepřehlížíme tyhle vztahy, ale víme, že se to stává a nikdy to nefunguje. Jsou z toho rvačky. Ženy dělají jisté věci nebo se chovají jistým způsobem k ostatním vězenkyním, aby je donutili žádlit. Vytváří to spoustu problémů. Neovládla jsem svůj vztek, protože jsem nemohla. Cítila jsem, jako kdybych nemohla dýchat. Cítila jsem se, jako kdyby byli všichni proti mně. Svůj vztek musíš umět ovládnout. Co plánuješ, až se odsud dostaneš? Když nebudeš mít nějaký plán, vrátíš se zase zpátky. Co tvé vzdělání, co vysoká škola? Máš už středoškolský diplom?
Nemůžu ho získat. Proč? Nejsem dost chytrá. Ale ano, si tohle neříkej. Já si musela počkat až do doby, než jsem zestárla, ale nakonec jsem ten diplom získala. Hanaová připomíná Kristy, že se musí soustředit na to, jak se dostat z vězení a jak se venku udržet. Budeš v pohodě, jen chci, aby ses soustředila na sebe, aby se zlepšila a psychicky zahojila. Protože až odejdeš, a ty určitě odejdeš, tak nechci, aby ses znovu vrátila. To já taky ne. Protože už mě nebaví pořád tě tu vídat. Mě nebaví vídat tu sama sebe, nebaví mě to. Kristy bude tvrdě pracovat, aby se vyvarovala dalších problémů. Ale zatímco Kristy ze samotky odešla, 25letá vražedkyně Paris Praettová tam naopak míří. A je to poprvé. Byla obviněna z toho, že plivla na jinou vězenkyni, což se zde považuje za těžký útok. Major Carringtonová je v MCIW po 21 letech veteránkou. Vede tým, který tento případ vyšetřuje. Plivání na někoho je považováno za útok, protože na tělo jednoho člověka dopadají tekutiny z jiného člověka. Plivání, stříkání moči, házení výkalů, to všechno je považováno za útok. Začalo to nevinně. Paris se procházela se svou kamarádkou. Pak se ale vše vymklo z rukou. Protože se v tomto případu jedná o útok, zůstanou obě vězenkyně na samotce, dokud dozorci neodhalí pravdu. Paris tvrdí, že byla neprávem obviněna. Nikdo se tu o nic nestará, natož, aby se na něco podívali a našli pravdu. Myslím, že to je prostě jenom smůla, že tu sedím a musím vším tímhle procházet. Cítím se naprosto mizerně. Paris nikdy předtím na samotce nebyla. Někdy zde mají vězenkyně sklony k nevyrovnanosti a k násilí. Něco se musí stát, protože já nedokážu žít takhle. Zažívám tu spousty špatných dnů. Nikdy jsem se s něčím takovým předtím nesetkala. Je to pro mě těžké. Vůbec se s tím nedokážu vyrovnat. Kdyby byla Paris shledána vinou, strávila by na samotce celé týdny. Pro nevyrovnanou trestankyni odsouzenou na doživotí by to mohlo být příliš. Tři hodiny odpoledne v marylandském nápravném zařízení pro ženy. Nastupuje nová směna. Kvůli své vlastní bezpečnosti provádějí dozorci pečlivé prohlídky všech ubytovacích budov. Každý den, pokaždé, když se střídají směny, musí každý dozorce, který přijde, provést prohlídku společných prostor. Dozorci samozřejmě prohledávají i samotné cely, ale vězenkyně si často schovávají zakázané věci jako želetky a drogy ve společných prostorách. Když to chtějí schovat pro někoho jiného, schovají to ve společných prostorách. Tak si to může vyzvednout každý. Nemá to spojitost s jedinou osobou. Když něco najdete ve společných prostorách, nemůžete říct, tohle patří téhle vězenkyni. Jsou velmi vynalézavé v tom, jak věci schovávat. Schovávají věci v odpadkovém koši, protože vědí, že se tam nikomu nechce šahat. Je to nehygienické. Schovávají si věci pod papíry, takže se pod všechny musíte podívat, jestli tam nejsou nějaké žiletky nebo tabák. Máme tu marihuanu, heroin, různé prášky. Často si ženy berou drogy těch ostatních. Psychotropní drogy. Jen aby se sjeli. Prádelna je dalším oblíbeným místem pro ilegální předměty. Normálně se díváme za pračku a za sušičky, abychom se ujistili, že tam nic není. Díváme se i dovnitřku sušiček. Tady má někdo prádlo. Musíme to všechno vyklepat, jestli v něm něco není. A tady, kde si skládají oblečení, se musíme podívat pod desku, abychom se ujistili, že tam není nic schovaného. Ani nikde kolem. Kapitánka Hanaová kontroluje každé zákoutí a každý roh, každou potenciální skrýš. Když vědí, že vše neustále prohledáváte a že si na to dáváte pozor, je méně pravděpodobné, že si v těchto místech něco schovají.
Ty, které jsou chyceny s nebezpečným zakázaným zbožím, skončí na izolaci neboli na samotce s ostatními provinilkami. Jakou je i vězenkyně Paris Pretová, která se nyní vrací po týdenním pobytu kvůli obvinění z údajného útoku. Stále ale není ze všeho venku. Věznice se usnesla, že Paris na nikoho neplivala a stáhla obvinění z útoku. Stále ale čelí slyšení kvůli souvisejícímu přestupku z oné noci ohledně agresivního vystupování. Když bude Paris shledána vinou, může se těšit na další pobyt na izolaci. Obvinění zní relativně neškodně, ale věznice ví, jak snadno se zde věci mohou vystupňovat. Vyslýchající dozorce Barflow dohlíží na tyto disciplinární případy. Začala to jako malá hra, ale pak někdo zaútočil, s největší pravděpodobností to byl nějaký tvrdší úder nebo jízlivá poznámka, a pak už začaly lítat pěsti. Občas věznice povolí, aby jiná vězenkyně vystupovala jako jakýsi zástupce obžalované. Ta nyní obhajuje Paris a ujišťuje ostatní, že jednala slušně. Během slyšení musí být vězenkyně vysoce omezovány. V minulosti jsme měli několik incidentů, kdy vězenkyně nebyla spoutaná a vyslýchající dozorce nebo pověřený vyslýchající byl zraněn zklamanou stranou, která se rozzuřila po vyslechnutí rozhodnutí. Vyslýchající dozorce Barflow předčítá zprávu z oné noci. Přibližně v 18:40, když jsem sledovala vězenkyně, jak se vrací z večeře, spatřila jsem vězenkyni Paris Pretovou 923505 a Crystal, jak se tahají za trička a nepokrytě se napadají. Nařídila jsem jim, aby přestali vyvádět a vrátili se do budovy. Tohle není násilný čin. Zastupující vězenkyně hájí Paris a tvrdí, že při incidentu nehrála významnou roli. Takže v tomto případě slečna Pretová nic neprovedla. Vraceli se z večeře. Byla na cestě do budovy. Nebyla nijak neukázněná. Prostě nebyla. Tohle není poprvé, co má Paris problémy. V záznamech má již zanesené 3 podobné přestupky a vyslýchající dozorce Barflow není přesvědčen. Slečno Pretová, při uvážení argumentace vaší zástupkyně a důkazů, které nám poskytl ústav, vás shledávám vinou z přestupku číslo 501. Očividně máte jisté problémy s pravidly a s adaptací do zdejšího prostředí. Jestliže se nepodřídíte systému, pak z toho systém vyvodí jisté důsledky. Jestliže v příštích 3 měsících budete shledána vinou z dalšího přestupku, bude vyslýchající dozorce povinen vás vsadit do izolace, do kázeňské izolace. Paris má štěstí, ale nyní se pohybuje na tenké čáře. Když znovu poruší pravidla, půjde okamžitě na samotku. Měla bych být šťastná? Teď nemám nic, co bych k tomu řekla. Pomyšlení na další izolaci jí znervózňuje. Nemůžu tam žít. Nemůžu tam myslet pozitivně. Je to jako velká klec. Je to traumatizující. Šílela jsem tam. Nevěděla jsem, co mám dělat. Jste ve své cele jako v kleci. Jste tam jako zvířata. Křičíte, řvete. Bylo to šílené. V šicí dílně se Paris snaží navrátit k rutinnímu životu a soustředit se na práci. Nemůže však ze sebe setřást vztek z předešlých událostí. Jsem frustrovaná. Celá tahle situace. Mám pokrk tohohle ústavu. Mám pokrk tohohle místa. Mám pokrk všeho, protože to je banda. Možná se kvůli těmhle výrokům dostanu do problému, ale to je jedno. Paris ví, že její výlev jí může přivodit další problémy, ale ovládnutí frustrace je pro ní momentálně to nejtěžší. Za hranicemi vězení v místní nemocnici právě Jill Newlandová porodila dvojčata. Savannah Hope a Jacoba Michaela. Holčička měla 2,80 kg a chlapeček 2,40 kg.
Oba dva jsou zdraví. Když jsem se sem dostala, zajímala jsem se o to, jak všechno proběhne, jak vysoké je riziko. Všechno ale proběhlo v pořádku a já jsem velice vděčná. Ale i nyní v nemocnici je Jill neustále připomínáno, že kromě matky je také usvědčenou zločinkyní. V tento velký okamžik stojí vedle její postele místo rodiny dozorci. Dozorci jsou se mnou v pokoji, nejsou před pokojem. Člověk nemůže zavolat své rodině, nemůže se těšit, že za ním někdo přijde, protože by to bylo proti bezpečnostním předpisům. Jsem z toho docela špatná. Říkám si, co tu sakra děláš, Jill? Jak jsi mohla být tak hloupá a mohla si to nechat zajít až sem? Měla bych být s rodinou, s manželem, s jeho rodinou. Měla by to být radostná chvilka pro všechny, víte? A teď tu rodím ve vězení. Myslím, že to dvojčata nebudou mít jednoduché. 80% žen v MCIW tvoří matky. Když se dostanou do vězení, jejich děti obvykle jdou k jiným příbuzným nebo do pěstounské péče. V tomto případě se o děti bude starat manžel. Z nemocnice si je vyzvedne již dnes odpoledne. Nevím, jestli se člověk může připravit na podobné věci, ale řekla bych, že nemám moc na vybranou. Nejradši bych zastavila čas. Pardon. Je těžké se s tím srovnat. Neuvědomovala jsem si, že to bude takhle složité. Za několik hodin bude Jill nucena se svých dvojčat vzdát a vrátit se do své cely 2,5 na 1,5 metru. Má před sebou dalších 7 let. Pátek odpoledne v marylandském nápravném zařízení pro ženy. Vězenkyně Christy Sealová se opět nedokázala vyvarovat potíží. Tentokrát to nebyla její přítelkyně, ale hádka s vězeňskou terapeutkou. Při jejich pravidelném sezení Christy obvinila terapeutku, že ji podvedla a že jí lže, a to značně zvýšeným hlasem. Nedovolím, aby se mnou jednali, jak se jim zachce. Mám problémy se vztekem a ona to ví. Přesto mě ale naštvala do té míry, že se mi vybouchla v kanceláři. Oni vědí, že se nedokážu srovnat s těmahle věcma. Christy ví, že si tak možná podkopala šanci na dřívější propuštění a setkání s matkou a s rodinou. Vedla jsem si tak dobře a nechci ukončit svoji šňůru dobrého chování, abych se cítila, jako bych znovu prohrála. Snažím se polepšit. Je čas, abych se sebou udělala něco jiného. Ještě dnes jdeš na sezení? Nikdy jsem se o to nestarala, ale teď jo, protože mám rodinu, ke které se můžu vrátit. Získala jsem rodinu, která na mě čeká. To jsem nikdy předtím neměla. Nemůžu se na ně vykašlat, snažím se jít domů a být s nimi. Kapitán Henaová se setkává často s vězenkyněmi, jako je Christy, které potřebují dozor, aby se vypořádali se životem. Někdy to chce několik pokusů, aby se to povedlo. Chvilku to trvá, než si uvědomí, že to není vtip a že si musí uspořádat životy. Člověk dělá, co může, aby jim pomohl. Vězenkyně a čerstvá matka Jill Newlandová je zpátky ve své cele. Její nedávná narozená dvojčata jsou pryč. Odjela domů s manželem. Každý den si spolu telefonujeme, ale asi tak 100krát za den si chci popovídat s miminky, ale oni mi nemůžou odpovědět. Dvojčata mi strašně schází, mám teď rozpolcené emoce, protože bych strašně ráda byla s dětmi, ale zároveň si říkám, co bych jim vlastně takhle byla platná. Nejde to. Člověk se nemůže starat o děti a zároveň fetovat. Jill je připravená k návratu do intenzivního vězeňského programu pro drogově závislé. Je odhodlaná k tomu, že již navždy zůstane čistá. Cítím se, jako bych začínala od píky. Myslím si, že když budu pozitivní a budu dělat věci, které potřebuju, abych se nepřestala soustředit, bude to v pohodě. Chci být čistá, chci dělat správné věci. Aby věznice pomohla vězenkyním jako Jill udržet si zájem, nabízí unikátní program pro čerstvé matky. Jednou týdně můžou mít zvláštní návštěvu, kdy si mohou pochovat svá miminka a pohrát si s nimi. Na 2 hodiny mohou být rodiči.
Jestliže Jill nesejde z cesty, bude dvojčata vídat a tyto návštěvy jí budou připomínat, proč se musí změnit. Zatímco ale Jill Newlandová se nakonec vrátí domů, usvědčená vražedkyně Paris Praettová odsud neodejde. Nikdy. V těchto dnech se Paris vyhýbá potížím i samotce. Zatím si však odsloužila pouze 1 rok ze svého doživotního trestu. Nevím, jestli se dokážu přizpůsobit zdejšímu životu. Jeden den si říkám, že budu schopná se přizpůsobit, ale hned další si řeknu, že bych se měla zabít, protože tohle není život. Je to jen přežívání. Nemyslím, že bych to mohla zvládnout. Vážně ne. Aby se Paris udržela při smyslech, navštěvuje neustále svou kamarádku odsouzenou k doživotnímu trestu, Ettu Myersovou. Je to opravdu děsivá zkušenost. Myslím si, že to nakonec zvládne, ale taky si myslím, že ještě cestou schytá pěkných pár ran a modřin. Bude jí nějakou dobu trvat, než přijme tu skutečnost, že tu je na opravdu dlouhou dobu. Pravděpodobně se do toho dostanu, až tu budu roky a roky a další roky. Víte, jak to myslím? Člověk nemá na výběr. Ale s tím se prostě musí vyrovnat. A já se do tohohle stavu zatím nedostala. Až čas ukáže, jestli se Paris bude schopna přizpůsobit. Každý má problém, když sem přijde. To, že dělají to, co dělají, má svůj důvod. My se jim snažíme pomoct tím vším projít, aby se na vše dívali tak, že to mohou změnit. Dozorci jako kapitánka Henaová se snaží pomoct vězenkyním najít svou cestu. Nemyslím si, že bychom měli lidi zatracovat. Cítím, že mou misí, mou podstatou je pomáhat zraněným ženám, třeba jen dobrou péčí, prostě být příjemná na ostatní lidi. Den za dnem naplňují marylandské zločinkyně cely v MCIW. Ať už provedli cokoliv, dává věznice a dozorci těmto problémovým ženám šanci, aby své životy změnili. Nakonec ale vše závisí na rozhodnutí jednotlivých vězenkyní.